chránit práva všech, ale přitom pohrdávat demonstrance. Říká, že lidé, kdo tam přijde, budou nějaký aktivisté, to znamená dělí společnosti nejenom k těm menšinám, které už jsou a kterými se nebude zabývat jako Romové, ať si pomohou sami, ale přidává ještě ty pravdolaskáře. A je otázka času, když my budeme nosit Havlovo srdíčko nebo sluníčko na místě, kde Židé nosili žlutou hvězdu.